naše diskuze je dnes bude vedena na nejvyšší úrovni. Mohu zde přivítat pana starostu Marka Ječmenka a jeho kolegy zastupitele. Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem se chtěl zeptat, jestli budete dále usilovat o prodej Holešovického trojúhelníku? My jsme o prodej nikdy neusilovali, my jsme pouze usilovali o jednu věc, protože byla sporná diskuze na téma ceny. My jsme říkali, dáme záměr, trh jediný relevantně ověří cenu. To, že z toho někdo udělal, že chceme něco prodat, to je jiná věc. Jak může cenu ověřit trh, když ta cena se odvíjí od nevýhodného pronájmu na začátku? Já nevím, jestli se odvíjí od nevýhodného pronájmu. V každém případě zveřejnění záměru umožní vstoupit do této diskuze a dát nabídku komukoliv na zeměkouli. A pak jsem se chtěl zeptat, jestli přijmete ten názor občanů, kteří podepsali referendum, aby radnice v Praze 7 nebo to nové sídlo případné, tak aby stálo do 500 milionů korun, včetně DPH úroků. Po ničem jiném netoužíme. Ono je jednoduché vstoupit do půlky procesu, tady tedy musím popsat velmi zjednodušeně ten proces celý. Vznikla jakási pracovní skupina zastupitelů, bylo dohodnuto na této pracovní skupině, což posvětilo i zastupitelstvo, aby se dala veřejná výzva na nabídku sídla nové radnice. Tak, aby si Praha 7 mohla vybrat z co nejširšího počtu nabídek, aby přišlo co největší počet nabídek. Přes 70% obyvatel Prahy 7 jako spontánní odpověď dalo, aby byl výběr sídla radnice za každou cenu nejlevnější. A doposud se nestalo vůbec nic jiného, než že pracovní skupina po těch nabídkách i po tom vyřazování vybrala ty dvě nejlevnější nabídky a o těch by se začalo jednat. Do toho tedy vstoupila aktivita, já ji vítám, protože jestliže nám někdo pomůže srazit cenu třeba na 300 milionů, tak pro boha budeme všichni jenom rádi. Prostě jste znali tak veliké nabídky, aby to bylo co nejvelkorysejší. Pak se zešly nabídky, ty nabídky byly, jak jsme viděli, v cifrách, které výrazně přesahují ceny radnic jiných městských částí. Není to přesně ta chvíle, kdy se to má zarazit a začít uvažovat trošku jinak, když víte, že ta městská část, která v tuto chvíli žije na dluh a bohužel si, jak jsme slyšeli, bere peníze, které by určeny třeba na stavbu radnice, čili z privatizace, neměla by uvažovat jinak? Jako vybrat si z těch nejdražších dvě nejlevnější, promiňte, to asi není úplně strategie dobrého hospodáře, nebo je? Já souhlasím s váma, že vybrat z těch nejdražších ty dvě nejlevnější asi není strategie, ale máte řešení? Pane starosto, mám řešení. Stačí říct, že hledáme radnici pro tolik a tolik úředníků, která má být takhle a takhle vysoká, a ne dvakrát tak velký dům, který potřebujeme. To jste sám říkal, že jste to nechali velkoryse otevřeno. Pak se nemůžete divit, že přicházejí nabídky, které finančně převyšují možnosti městské části. Ono je to jednoduché, ona tam byla zakalkulována poliklinika, byla tam na začátku ještě v době té výzvy zakalkulováno kulturní centrum. Kulturní centrum z toho vypadlo jednoznačně dalším usnesením zastupitelstva. To znamená, dneska je tam poliklinika a ta třeba také vypadne. Já ale o tom rozhoduje zastupitelstvo, o tom pro boha nerozhoduju ani já, ani rada. O tom rozhoduje zastupitelstvo městské části. Děkuji tedy za odpovědi, který si určitě udělal obrázek, ale současně jsem chtěl říct, že já jsem to řešení tam vyčíslil. Vy sice to spláchnete pod vyjádření, že to jsou z kontextu vytržené věty, ale tam zazněla čísla, konkrétní čísla. Čekal jsem, že třeba proti nějakému číslu budou nějaké otázky, námitky. Nečekal jsem, že se takhle s šmahem všechno odmítne. Ale řešení tam bylo a bylo i vyčísleno. Martin Koda, pane starosto, vy říkáte, že není k dispozici vhodný pozemek, ale přitom Praha se má svěřený pozemek Holešovického trojúhelníku a ten byl dokonce pronajat se záměrem vystavit tam radnici. Proč se o něm vlastně neuvažuje a proč o tom teda nemluvíte? V současné době ta situace je taková, že je platná nájemní smlouva. My tuto smlouvu můžeme vypovědět, to je právo každého, ovšem pohybujeme se někde v částce na základě komunikace se společností Holešovický trojúhelník AS, kdy
Oni prokazatelně proinvestovali cirka 348 milionů korun a tvrdí, že jejich budoucí závazky vůči dalším stranám jsou na někde přes 700 milionů korun. To znamená, pakliže by se došlo k výpovědi a soudnímu sporu, protože předpokládám, že by k dohodě narovnání, že by městská část vyndala peníze, které oni chtějí, by neudělala, aspoň v to pevně věřím, a tudíž by šlo k nějakým vleklým, dlouhým soudním sporům a ta částka by se pohybovala poté pro městskou část někde mezi 340 miliony a něco, já teďka nevím přesně tu částku, přes 700 milionů korun. Pane starosto, za co proinvestovali 348 milionů na pozemku, kde se zbořily dřevěné domy a jednou tam pojel makr? To je dotaz, prosím nás, na Holešovický drogelník AS. To znamená, že kdybyste třeba potom byli ve sporu, tak je pravděpodobné, že oni by to museli doložit, ale fyzicky tam opravdu nic nestojí. Pokud dobře vím, tak jsou určité důvody výpovědi, to je jednostranný právní úkon a tyto úkony musí být sjednány ve smlouvě, takže předpokládám, že pokud hovoříte o výpovědi a nikoli o dohodě o ukončení nájmu, takže tam máte nějaký důvod výpovědní. Můžu se zeptat, který to je? Já vám teďka z hlavy neřeknu, protože tu smlouvu fakt na spaměť neznám. Dobře, ale nějaký důvod tam tedy je. A pokud hovoříte o nějakém odškodném, tak by to muselo být sjednáno v té nájemní smlouvě. Tam je něco takového sjednáno? Já bych doporučil jednu věc. My máme posudek, který jsme si nechali udělat, který něco vypovídá. Já to tady nechci ani teďka interpretovat, protože nejsem právník. Já bych vám doporučil stavit se na úřadě, kouknout se na smlouvu, na to, jestli teda advokátní kancelář, která to zpracovávala, jestli odvedla kvalitní práci nebo neodvedla. Pokud by měla tady paní pravdu, tak by městské části ušetřila strašně veliké peníze, že by stálo za to ten posudek zanalyzovat a tu smlouvu si třeba přečíst. Co myslíte? Tak smlouva je určitě veřejná, posudek myslím také, protože byl přílohou materiálu v zastupitelstvu, to znamená, je to veřejný dokument. A když teďka tady zaznělo, že možná, že to není tak nutné, že to třeba nebude potřeba zaplatit, prověříte to ještě jednou, pane starosto, nebo už jste to tímto úplně ukončili, to téma vypovězení nájemní smlouvy nebo zrušení nebo dohodu? Tak já teďka nevím, na co se ptáte, že máme dát ještě další posudek, jestli uvažujeme o tom, jestli máme nechat zpracovat další posudek. Ano, jestli ještě uvažujete o tom, tady se vyskytly minimálně dvě možnosti, tam zazněla jedna, nezačali jste 2005, druhá výpověď, pokud to není ve smlouvě, by měla být jednodušší, to jsou třeba nové skutečnosti, ale vzhledem k tomu, že vy tu smlouvu teď neznáte, tak jako já vám to říkám jako možnost a kdyby se to ukázalo, tak by to v městské části ušetřilo strašně moc peněz. Dobrý večer, moje jméno je Tinka, já bych si dovolil do toho zasáhnout, protože trošku něco o tom vím. S Holešovickým drogelníkem je to asi tak, že ta smlouva je sjednána obvyklým způsobem, že ze strany městské části se vypovídá velmi těžce, téměř nemožně. V tom posudku, který jsem četl, o kterém tady byla řeč, je to formulováno asi v tom smyslu, že může městská část jít do sporu, může jít do snahy vypovědět tuhle smlouvu, ale s rizikem, že se to minimálně bude táhnout léta. Jo, čili není tam ani přímo to, tam není nic o penězích nebo o nějakých náhradách nebo o ničem podobném. Je tam o tom, že ty body, které by umožnily jednoznačně smlouvu vypovědět bez problémů, ty tam bohužel sice jsou, ale nejsou naplněny z té strany toho nájemce. Ale já bych měl spíš k tomu jiný dotaz. Proč se městská část vlastně toho Holešovického drogelníku zbavila v tomhle smyslu, že nevyjednává s nájemcem, aby prostě tam ta radnice byla. Proč tam teda tu radnici neskusí vměstnat? Mně se nezdá, že by tam bylo málo místa, mně se zdá, že je tam místa dost. A potom ještě, abych už se neopakoval znovu, tak ještě bych tomu jenom dopověděl, že to, co tady pan starosta argumentoval, že postupně vypadlo kulturní centrum a podobně, jenomže to vypadlo pozdě. To znamená, že když byla vyhlášena ta soutěž, pan Hejnic tady na to narazil, akorát to nedotáhl, v tom původním zadání bylo, že tohle má být celý komplet, to znamená kulturní centrum, radnice plus zdravotnictví a tak dále. A když to vypadlo ale později, tak potenciální zájemci, kteří mohli být, tak samozřejmě už se k tomu nedostali. Jo? Čili chybí mi tady prostě ty logické kroky, které jsou opravdu nedostatečné. Takže to je tak všechno, myslím.
Tak já bych chtěl říct jednou věc, že Holešovský trojúhelník byl jeden z projektů, který byl nabídnut městské části a já teďka nevím tu částku přesně, byl přes miliardu, tuším 100 milionů korun. Proto byl vyřazen. No ale když si za 300-400 milionů počítají vlastně nic, pak se nedivím, že jim vyleze částka takhle vysoko. Martinko, ale to byla jakási veřejná nabídka, já ji neumím ovlivňovat, protože když se sejdu s jakýmkoliv z těch nabizitelů, tak 100% vyjdu za 14 dnů v novinách, že jsem si s ním podal ruku a že to tímhle směrem já právě budu chtít nějakým způsobem směřovat. Já si dovolím ještě navázat na svoje předchozí dotazy, jenom vlastně navážu na ten diskuzi k tomu trojúhelníku. Jestli si dobře pamatuji, tak to bylo hlasování, kdy jsme redukovali už na těch posledních několik projektů, kdy hlavním argumentem i vaším pro vyřazení projektu Galerie Stromovka byl tlak a aktivismus občanských iniciativ. Tehdy jste tímto argumentovali, že by tam byly potom možné lítačky s občanskými iniciativami, které proti tomu bojují, ale zároveň, jak se asi všímáte v průběhu té celé diskuze, tak myslím, že je tu poměrně silný konsenzus, že by ta radnice v té lokalitě zrovna vyrůst mohla a bylo to i předmětem té smlouvy, která je stále platná. A jenom mě překvapuje to, že dvakrát na zastupitelstvo šel materiál, návrh na záměr prodeje, dvakrát byl stažen a opakovaně zmiňujete, že to je pouze, jak si chcete zjišťovat cenu toho pozemku. Pro mě je to opravdu neuvěřitelné, protože vždycky, když jsme dávali záměr na prodej něčeho, tak se to pak samozřejmě prodalo. Teď se to dvakrát dalo na zastupitelstvo, dvakrát dát nějaký materiál na zastupitelstvo a dvakrát ho stáhnout. To už je opravdu velmi, velmi nestandardní věc, která se opakuje velmi málo kdy. A ještě k tomu výběru dopravních podniků. Ty na poslední chvíli, když se jednalo na té pracovní skupině, tak přišli se slevou ve výši 300 milionů, takže se oni dostali na 770 milionů. Takže to bylo za podivných okolností, kde na místě najednou s ní sundali cenu. Nicméně 770 milionů za dopravní podniky v nějakém rekonstruovaném standardu, a když tomu připočítáme i ty ambice městské části, že bychom byli teoreticky schopni něco dále ty prostory pronajímat dál, tak mně to přijde, že aspoň tehdy jsme to nemuseli vyřazovat, ale aspoň s tou nabídkou dále pracovat. A já jsem s našimi kolegy neustále prosazoval, že musíme co nejdéle držet co nejvíce projektů vedle sebe, aby tam byla co největší konkurence, aby prostě museli sundávat ty ceny. Já s vámi souhlasím, je to rozhodnutí zastupitelstva, nikoho jiného. To vy se ptáte mě, jako kdybych o tom rozhodoval pro vás. Teď o tom spolu rozhodujete také. I pan kolega Hejnic o tom spolu rozhoduje. Tak já si připadám jak na politické diskuze. Toto neměla být politická diskuze. Nástupce koalice tady sedí, tak jako vy o tom budete ve finále rozhodovat. Vaše hlasy o tom rozhodují. A vaše ne? No samozřejmě, ale naše jsou většinou přehlasovány.